Takže zdarec lidi, tady mám započatou takovou malou generálku na takovém pracovním traktoru. Jo, je to momentálně ve fázi čištění, plus přitěsnění tady toho portálu, plus jsem tady dělal brzdy. Na druhé straně mě brzdy ještě čekají, přitěsnění víka, tady přitěsnění převodky řízení, to už mám taky hotový. Jo, takže teďka budu natáčet videa. Šuvinko, no. Tak jestli máte zájem si něco přiučit, nebo tak, na to mrkejte. A tak dále, no. Je to jinak Zetor 3011 se 49kovým motorem. Jo. Chtěl jsem prostě jenom opravit brzdy, ale prostě dopadlo to tak, že jsem z toho vytahal tak 5 kg bordelu, nebo z toho opadalo, tak už jsem si řekl, že to teda, když už to dělám, tak i když to je jen tak traktor kolem baráku, takže to udělám trošku poctivějc. A tak dále, no. Jo. Nicméně teďka tady řeším problém s hydraulikou, s touhle trubkou a tak dále. Takže rozhodně se máte na co těšit, na videjka a tak dále. Dále bude tady rozebírání tady toho malotraktoru. V tom je 30kový motor. Jsem koupil prostě na díly, jo, protože to bylo za pár korun a ty originál 30kový motory, jo, v kloudném stavu jako už taky ubejvají a když jsou, tak jsou za totální přepal, takže tak, zbytek prodávám po dílech, jo. Zadek to má Seresa, jo, předek to má Seresa, tady na tom nějaký závaží, nějaký kraviny, to prodávám. Jo, tady na splašenou Gertu se mě budou hledat přední světla, jo, ty nebyly v traktoru, tady na tom jsou. Jo, kapota tam byla taky taková hodně mizerná, tahle je o něco lepší. No, že se máte na co těšit. Takže asi tak.